Další. Kuchařka lásky. Další. Jaká je dnešní specialita? Moksuej s hnědou omáčkou s rozvařenými nudlemi. A z čeho je to doopravdy? Zlato, nemám tušení. Další. Do mé kanceláře. Hned. Studenti si přečtou ve školních novinách tenhle blábol a pak se ničeho nedotknou. Hele, já jen píšu pravdu. Mladá slečinko, nebuď drzá. Nemáš snad na práci nějaké lepší věci? Chci jít na kuchařskou školu v Paříži. Jako Julia Child. Máš přece mozek na to jít jednou na medicínu nebo i na práva. Proč chceš mrhat svým talentem u nějakého sporáku? Protože to miluju. Od téhle chvíle tvůj sloupek tajemství školních obědů končí. Ale to je moje cesta ke svobodě. Možná tě to naučí skromnosti a teď se vrať do třídy. Jo, malá rada. Dívky s chytrými řečmi se daleko nedostanou, spíš jen do problémů. Hezký den. Tak, Loren, kolik dní na prime rib? 31. Když máme dvě denně? 224 kg žeber, 170 kg cibule, 124 kg brambor. Dobře, zpomal. Tenhle recept si měla mít hotový před týdnem. Já chci, aby byl perfektní. A to je nemoc. Existuje jen v laboratoři, ne v domácí kuchyni. Tak, poslední měsíc si tu brečela každý den, že? Je to tou cibulí nebo prací? Jsem tu šťastná, vážně. Získávám tu zkušenosti a šetřím na kuchařskou školu. Dobře, tak si utři ty slzy, protože jsem ochutnala včerejší prime rib a byl fakt božský. Pojď se mnou, promluvíme si. Dexter Durant, nesleduješ ho? Mám radši pořady o vaření, on prodává sex a šampony. Pojďme to oživit s pálivým chili. Tohle je Dextrovo přijímací video pro ultimátní kuchařskou soutěž. Divoký cibulky. Který kuchař má doma divoký cibulky? Tak řekni por. To je přesně ten typ zbytečně komplikovaného vaření, který nemůžu vystát. Ale má smlouvu na knihu s naším majitelem. Bohužel jsme z něj nebyli schopní dostat ani stránku. Vyhodil 3 ghostwritery, zmeškal 2 publikační termíny. Bude to nešťastník. Chci ho dát dohromady s někým, kdo ví, jak testovat recepty. Loren, četla jsem tvůj blog o jídle a sledovala jsem, jak tu pracuješ. Myslím, že bys byla úžasnej ghostwriter. Denise, jsem poctěna, ale... Chceme zapojit sociální sítě a tvůj blog už je v tom světě. Ty jsi ta nejlepší volba z tolika důvodů. Ghostwriting je nevděčný. Navíc jsou tu mnohem zkušenější lidi než já. Opravdu si toho cením, ale musím odmítnout. Pokud kniha vyjde, dostaneš 25 tisíc dolarů. To by ti zaplatilo školu Cordon Bleu na rok. To je můj sen. Vždycky jsem chtěla studovat v Paříži, tak jako Julia Child. Já vím. Říkáš mi to každý den. Takže, říkáš ano? Dáme se do vaření. Dáme se do vaření. Dáme se do vaření. Dámy a pánové, ze studia 29 v srdci San Franciska v Kalifornii
Zatleskejte pro vašeho kuchaře z Bay City, Dextra Dudenta! Dáme se do vaření. Jeden tip po tom, co jsme to uvařili. Nechte čepel klouzat vším, co krájíte. Netlačte, nechte nůž udělat jeho práci. Tak jo, až se vrátíme, vrhneme se na smažení. Střih a pryč. No, skvělý, Dextre. Já vím, díky. Objednal jsem tě odpoledne na aromaterapii a zítra na tvou hydroterapii a organickou očistu. Ne, očista ne. Stránky. Kde jsou moje stránky? Televize mi dýchá za krk. Hele, nemám čas. Mám tu show, restauraci. Televize chce zpeněžit tvou značku. Nemůžou to udělat bez kuchařky. Takže kde mám stránky? Musí být perfektní. Jo. 30 sekund na místa. Mluvím s tebou jako přítel a tvůj agent. Nehraj si s těmi hloupými úřady. Tam talent nevyhraje. Jen to zkusím. A jsme zpátky za 5, 4, 3, 2. A jsme zpátky s vykostěným smaženým kuřetem, které donutí stát Kentucky plakat závistí. Střih a končíme. Kenny, tohle je Lauren Hennessy, bude Dextrův nový ghost. Máš se čím bránit? Kevine, kde je Kevin? Tady, čuchni si. Zhluboka si čuchni, popiš to. Koriandr. Jasně, koriandr. Jaký má aroma? Mexický jídlo. Učil jsem tě to už 100krát. Všechno v mojí kuchyni má chuťový profil. Koriandr by měl evokovat citrus, petržel, šalvěj i černý peps. Tohle smrdí jako asfalt. Díky. Promiňte. Připoutej se, zlato. Jdeme dovnitř. Dextre Dudente, tohle je Lauren Hennessy, jedna z nejlepších ochutnávaček jídla, kterou v našem časopise máme. Nečtu tyhle časopisy. Bez urážky je to jako dětská kuchyňka. Ten časopis není pro šéfy, ale pro amatéry. A já na vaši show taky nekoukám. Je tam na mě moc testosteronu, bez urážky. Vybrala jsem Lauren jako vašeho ghostwritera. Ne, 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 ne. Už jsem řekl, nechci ghosta. Jste kuchařka? Ne, ještě ne, ale... Absolutně ne. Lauren, ano? Vy děláte projekty ve zkušební kuchyni. Já tu vařím reálně. Nabízíme čtenářům kvalitní službu. Rád jsem vás poznala, ale promiňte, můj rozvrh je plný. Jsi můj zaměstnanec. Ne jeho. Já vedu ten projekt. Zůstáváš. To bude fajn. Jedna z mých tajných ingrediencí je čerstvá káva. Zjistil jsem, že krásně podpoří to chili. Kolik kávy do 5litrového hrnce? Kenny, chci, aby ses připojil, když budeme natáčet, prosím. Pardon, nezaslechla jsem množství toho kafe. Proč jste pořád tady? A kde je Kevin s mým náhradním koriandrem? Nemám rád cizince v kuchyni. Jo, úžasný, nejlepší chili. Děkuju. Uvidíme, co na to náš ghost. Slečno Hennessy, jste tu pořád s námi? Má to úžasnou hloubku chuti. Náznaky koření, aniž by se obětovala jemnost. Ta káva je Italian Roast. Hodně silná, poloviční dávka přidaná pak na konci. Jen můj odhad. Nepublikovali bychom váš recept, protože domácí kuchaři by ho nebyli schopni udělat, aniž by jim nechyběly ingredience. Ale opět, možná to chcete. Thank you.
Gio Scapellini? Lauren Hennessy. Co? Vy mě znáte? No, viděl jsem tě ve zkušebnách. Čtu tvůj blog. Díky. Tak si říkám, že tahle mladá dáma ví, jak psát. Ona chápe, že jídlo je oslavou života. Oslavou lásky. Co tady děláte? Přišel jsem za Dexterem. Doufám, že jednou budu jako on. Se smlouvou na knihu a snad i ghostwriter jako vy. Až se znovu sejdeme. Čau. Tak, jak zlý to bylo? Není to tak strašný člověk. Jen čeká, že všichni budou žít podle jeho nemožných standardů. To zní jako někdo, koho znám. Co, ségra? Už jsem jednala s temperamentními šéfy. Mám pocit, že ghostwriting je z menší části psaní a z větší části hlídání dětí. Jo, dneska jsem potkala Gia Scapelliniho. Oh, je úžasný, co? Na stanici ho milujeme a mezi lidmi je oblíbený. Minulý týden si s nikým nerandila a teď máš ve svém životě dva pěkný chlapy. Chceš si to vyměnit? Jeden z nich je příšerný Ital, který flirtuje s kýmkoliv a druhý ani neuzná moji existenci. Vyměňuj si, co chceš. Mě jen zajímá doručení té kuchařky. Vážně jsi schopná to udělat? Myslím, že se od Dextra můžu něco naučit. On vaří s takovou vášní. Jo, dneska si měla ochutnat to chili, bylo z jiného světa. Tihle šéfkuchaři nejsou stabilní investicí, pokud nevystupují všude. Zníš tak úředně, Nen. Vzal si od nás hodně peněz jako zálohu na knihu a zatím nic neukázal. Je lehkomyslný. Chápu. Budu opatrná. No, Paříž ti schvaluju, jen nechci, aby sis ublížila, víš? Umím se o sebe postarat. Neboj se. Dobře. Je amatérská kuchařka, která o vaření neví nic. Vepřová pečeně na dvojku. Než to vydáme, chci na to víc oblohy. DJ říkal, že je pěkná. Zkoušeči receptů jsou jako opice. Dělají to samý pořád dokola, dokud jednou nespadnou na zem. Za týden bude pryč, věř mi. Haló? Loren, ahoj, tady Dexter Durant. Mám pocit, že jsme vykročili špatnou nohou. Chci se omluvit. Děkuju, to jsem nečekala. Proč se zítra třeba nestavíš u mě? Napijeme se, začneme na novo. Vždycky jsem chtěla do Vertiga, ale rezervace je nemožná. No, to už není problém. Tak ve 4. Líbí se mi, že Julia Childová prošla kurzem, když tam byli muži. Ta zkušenost Cordon Bleu se podle mě přehání. Kuchařské školy neprodukují nic než generace glorifikovaných chemiků, otroků receptů. Někteří z nejlepších kuchařů chodili do škol. Zbav se opatrnosti. Co prosím? To je můj koktejl. Vylepšoval jsem ho 2 roky. No teda, to je úžasný. Je to svěží a přírodní. Víš, přemýšlel jsem o naší spolupráci. Jeden z problémů ghostwritera je, že neděláš na svých věcech.
Jsem zvyklá dělat na receptech jiných lidí v kuchyni. Vlastně bychom měli... Roztáhnout křídla? Není to to, co chceš udělat? Ano, ovšem. Až potom. Až projdu kuchařskou školou a budu mít víc zkušeností. Až. Co? Na co čekáš? Chci udělat tu knihu, Dextre. To trvá měsíce. Místo ve zkušební kuchyni nemusí počkat. Cením si tvých pochybností, Dextre, ale tvoje psychologie na mě nebude fungovat. Zůstávám. Dodělej praxi ve zkušební kuchyni. Pak začni vařit pro sebe. Jasný? Vař své recepty, svou vizi, svou budoucnost. Cítím tam zázvor a něco hořkého, asi domácího. Pokud to bude v kuchařce, potřebuju o tom vědět všechno. Tak mi řekni o kuličkách jalovce. To nebude v kuchařce, víš? Tyhle ingredience jsou moje. Nebudou v knize. To, že se bavíme o kuchařce, mě odrazuje dělat kuchařku. Radši nic. Už nechci dělat kuchařku. Ne. Konec. Jo. Když se podíváte z druhé strany, bude to... Dobré ráno. Namočil si kuličky jalovce v džinu ke zvýraznění chuti. Amatérská hodinka. Přináším ti... Zbav se opatrnosti. 2-0. No tak, Dextre, ochutnej. Nemožné. Zaplatila se někomu. Třeba Erikovi. Kapitola 1, strana 1, koktejly. Zavři to, Kenny, končíme. Co? Štáb čeká, nemůžu zahodit rozpis. Dextre! Čeká tě dobré ráno, San Francisco! Víte, dámo, hodně nás tu spoléhá na Dextra. Tak se snažte. Myslela jsem, že dělám správnou věc. Co myslíte? Neuvěřitelný. Začíná pořad a ty jdeš pozdě? Mhm. Chtějí, abychom začali s předkrmy jako ukázka kuchařky. Mám tu česnek a rajčata na brusketu. Už jsem sepsala recept pro moderátory. Nesnáším tyhle výstupy. Kde jsi byl? Za 5 minut jsi na řadě. No, vidíš ty pytle pod očima. Ty jsi byl v restauraci? Věděl jsi, že musíš vstávat. Díky, mami. Oh, bože. To máš teda co dělat? Nemáš tušení.
Nemohla bys. Můžeš. Prostě, mohla bys. Počkat, prosím. Takže všichni na místa, prosím. Začínáme. Dobré ráno, San Francisco. Jsem Reese Alexander. A já Kimberly Caldwellová. A dnes tu máme šéfkuchaře Dextra Durenta. Vítejte. Díky. Vypadá to, že náš slavný šéf není zvyklý stávat. Ne všichni mohou být raní ptáčata. Jako my dva, ovšem. Šéfkuchaři Dextre, co řeknete nejdřív, když vstoupíte do kuchyně? Dáme se do vaření. Woo! Jo. Dobře. Jak jde rukopis? Nejdřív mě vykázali z kuchyně ve Vertigu. Nedá mi vůbec žádné recepty. A chová se ke mně nejvíš jako k asistentce. Jako by tu knihu nechtěl. Závisí na tom hodně věcí. Nám oběma. No, promiň, netušila jsem, že ti budou obnovovat pořad. Odpusť. Televize mu bez té knihy neslíbí další sérii. Očekávám nějaké stránky. A jedeme. Tak, užívám si ty rychlé, snadné recepty. I pro nováčky. Když se vám blíží rande a chcete oslnit tu holku nebo kluka, tak tu mám něco přímo pro vás. Prosím. Tak jo. Chcete tu bazalku mít čistě a pěkně nasekanou. Trochu namačkat česneku. Tak, zmáčknout. Dejte to tam. To je dobrý pro imunitní systém. A teď trochu pomoci od nejlepšího přítele. Jen to tady uklidíme a hned jsme zpátky. Hele, počkej, kam jdeš? To je směšný, končím. Nemůžeš, tohle je živě. A my propagujeme knihu. Prostě se sves na té vlně. Vypadáš pak tak přitažlivě. Díky. Dobře, hele. Když je život těžkej, drsní dělají brusketu. A jsme zpátky za 5, 4, 3, 2, 1. Hádám, že profíci nejsou imunní vůči katastrofám. Jo. Chyby jsou součástí života. A když je těžkej, drsní dělají brusketu. Co bude příště, šéfe? No, až přijdu příště, vezmu si kombinézu. To je dobrý. Tak jo, až se vrátíme, ochutnáme tuto výtečnou brusketu. Ale nejdřív přepínáme na Mary Jo Olsonovou, která je právě s mužem, který má největší sbírku vycpaných koček. Teda. A končíme. Jo! Milovali tě. Kde jsi vzal tu hlášku s brusketou? Jsi úžasnej. Prostě mě to napadlo. Ne, nepovídám ti. Měla bys vidět ty úžasné věci, které dělá, aby tak vypadal. Je to vyčerpávající. Mám pocit, že pod těmi produkty je ještě jeden Dextr Durant. Ale večer jdu do Vertiga, aby se mnou začal pracovat. Drž mi palce. Voní to skvěle. Večeře byly šílený a pořád nejsem hotovej s předkrmy. No, potřebujeme něco pro chuť San Francisca. Ráno v 8 posílají auto. Tohle je novej recept, jasný? Dělá mi trochu problémy, něco tam chybí. Hele, tak mě nech pomoct. Můžeš si říkat, že mě nepotřebuješ, ale já nikam nejdu. A můžu ti pomoct, viděl jsi to ráno. Nakrájíš brambory? Jasně. Kolik kilo? 2 hrsti. No. A mohla by ses uklidnit? Víš, je to náročný na soustředění. 380 gramů. Jak to děláš? Vidím všechno na váhu a objem, jako když kolem mě lítají čísla. Tak dobře, 2 hrsti, ne 2 stránky textu. Video z Dobré ráno San Francisco už má 2 miliony zhlédnutí. Před kamerou si přirozený. Víš, něco mě dneska trklo. Když se mixér zbláznil a všechno lítalo, tvoje reakce byla
upřímná a zranitelná. Pak se svrátil k Dextru Durentovi. Vaříme nebo mluvíme? A jsi v tom dobrý, protože to děláš zase. Dobře, víš co? Tady jsme hotoví. Dextre, máme dost práce. Dodělám to podle sebe. Ne. Díky za pomoc, tak běž. Udělám Dextre... to sám. Díky. Dextre! Tak jo, dobře. Tak jo. Dextre? Dextre? Jedna celá osm cibule. Jedna cibule. Co tady děláš? Ahoj, sluníčko. Máš tu věci? Auto tu bude za chvíli. Ne, musím to zrušit. Loren, byla to tragédie. Moc jsem nespal. Všechno to vyhoď. Nemyslím si. No, úžasný. Čím to je? Dala si něco do smetany? Přidala jsem šafrán a kajenský pepř, víš? Chtělo to trochu zvýraznit. Jo? A ty si to vymyslela? Nutnost je matka vynálezů. Šafrán. Proč mě to nenapadlo? Takže budeme pracovat, dokud nedoděláme 8 kapitol. Pojď, chuť San Francisca čeká. Úžasný. Vážně úžasný. Blížíte se k rezidenci Durant po vaší levici. Dorazili jste do cíle. Dextre! Dextre!
Ahoj. Ahoj. Tak brzo? Tohle místo je úžasný. Můj malej kousek nebe. Něco pro tebe mám. Tady. Skvělý. Že jo? Ty bude mít dnes někdo k večeři. Vlastně většina zeleniny, kterou v restauraci používáme, odtud. Moje tajemství úspěchu. Mít nejlepší ingredience. Jo a díky, že jsi přijela až sem. Vím, že je to daleko. Ne, to je v pohodě. Město miluju, ale je pěkný mít možnost utéct. A díky, víš, že jsi mi pomohla. Prosím? No, zachránila si dobré ráno San Francisco. Zachránila si můj předkrm s bramborami. A to chtělo odvahu. Děkuju. Jo. Takže jdeme je umejt, co myslíš? Tak jo. Levandule. Až budu ve Francii, čichnu si k opravdový. To je ta opravdová. Jdeme. Tak tohle jsem rozhodně nečekala. A co jsi čekala? Velký designový kousky, kožený nábytek, hodně zrcadel. Jo, no, jdu do sprchy a potom začneme. Jako doma. Tak jo. Přijímací video verze 1. Po rozvodu rodičů jsme se máma, sestra a já museli starat sami o sebe. Máma měla druhou práci. Měli jsme skromnou kuchyň, žádná fajnová pekárna nebo ocelové sady nožů. Když jsme přišli ze školy, moje sestra Diane a já jsme šli do lednice zjistit, co tam je. Věděl jsem, že až se máma vrátí, bude utahaná. Tak jsem chtěl pomoct. Udělal jsem večeři z toho, co jsem našel v lednici. Vařil jsem od srdce. Jinak jsem to neuměl. Jídlo je láska, která nás držela spolu. Jsem Dexter Durant. A to je můj příběh. Ahoj. Ahoj. Takže tady se chodí bez bot? No, mám svoje boty v práci. Není nic lepšího, než chodit tady bos. Jsme v přírodě. Všechno jde, žádný pravidla. Už teď se cítím svobodná. Že jo. Chci se tě na něco zeptat. Později, jo? Chceš se bavit o receptech nebo o knize? Je čas vařit. Už jsi jedla? Počítá se tyčinka? Ne, nepočítá. Jdeme. Jednoduchost salátu lidem uniká. Nacpou tam spoustu věcí a celý to polejou dressingem z lahve. To mine. Když jsem byla malá, strašně ráda jsem jedla rajčata přímo z keře. Jo? Rád je krájím blízko stonku, abych... Tam nechal kousek, který podpoří růst? Jo. Oh. No, to je vůně. Jdeme pro nějakou další zeleninu. Máme zelený fazolky, tady jsou perský okurky. Při máčení si musíš dávat pozor. Ty ten notýsek miluješ, viď? Už od chvíle, kdy jsem byla malá. Tak žádné schovávání. Pojď, potřebuju pomoc.
Porek potřebuje opláchnout. Neboj se, voda ti neublíží. Dobře. Tak, dobře, tak. Jo, promiň. Tak prosím. Promiň. Ty první. Tak, teď začnu se zálivkou. A nejdřív nechávám rozpouštět sůl v octu. Čtenáři chtějí vědět, kolik přesně soli. Tak jo, ty rozhodneš. Uděláš zálivku. To ne, to nemůžu. Jo, vyměníme se. Ty vas a já budu psát. Je to dobrý, vážně. Jsi nervózní? Ne, vůbec. Tak jo, tajemstvím jsou přísady. Technika je snadná. Vem si ten olivový olej, tamhle. Co bys do něj přidala? Víš, neměla bych to dělat, je to tvůj recept. Špatná odpověď. Máš metlu, jsi kuchař. Jsi doma, co chceš udělat? Přidala bych tam šalotku, trochu pažitky. Dobře, zastav. Šalotku kolik? A pažitky jednu nebo dvě lžíce? Půlku střední šalotky a jednu lžíci pažitky. Nechceme tu zálivku přebít. Skvělé, pokračuj. Ten chleba voní úžasně. Máš hlad? Vždycky. Jdeme na to. Na zdraví. Na kapitolu 3 saláty. Udělali jsme toho dost. 15 stránek. Vidět tě tady venku v tomhle prostředí, tak nějak to boří ty představy o té kuchařce. Víš, myslím, že ten přístup je úplně špatně. Ten tvůj tvrďák v televizi. Měla bych jiný nápad. Dobře, pokud nám to půjde takhle, tak ti dlužím omluvu. Od chvíle, kdy jsme se potkali, jsem řekl pár hloupých věcí. A chci se ti omluvit. Tak promiň. Děkuju. Cením si toho. Když jsme tedy tak upřímní, musím se k něčemu přiznat. Když jsi byl dneska ve sprše, tak jsem našla tvoje video do klasiky Hvězdného kuchaře. Viděla jsem to. Takže jsi byla jako doma. Promiň, neměla jsem, ale já vím, je to úplně jiný než to, co běží v televizi. Jo, to je dlouhý příběh, Loren. Ani jsme nezačali s večeří. Dobře. Chceš znát moje tajemství? Nesnáším ho. Nesnáším Dextra Durenta, slavného šéfa. Veřejnost si myslí, že to jsi ty. To video, který jsi viděla, to bylo moje první. A když jsem ho poslal do soutěže, řekli mi, že pokud chci mít šanci na výhru, musím být ostřejší. Můj táta říkal, že to nikdy nikam nedotáhnu. Pořád mám pocit, že nejsem dobrý, že strašně zklamu. Uklízel jsem stoly, měl jsem hodně půjček, můj pojízdnej stánek potřeboval motor. Pak jsem viděl Jamesa Deana v Rebelovi bez příčiny. Tak jsem si vytvořil tuhle osobnost a tehdy se zrodil Dexter Durant. Tak jsem to natočil znova, poslal ho a zbytek už znáš. Takže je to celý vymyšlený? Je to for, podvod. A teď se to úplně vymklo kontrole. Tak proto chodíš sem, aby se schránil? Chránit se před tím, co jsem vytvořil. Jak jsem řekl, jsme na venkově. Jde tu všechno. Nejsou tu pravidla. Pojď sem! Je to super! Ani náhodou. Jsi blázen. Je to skvělý! No tak. Jde
Dala jsem tam i nějaké fotky z Dextrovy farmy. Víš to, že žije na farmě? Vážně? Uvědomila jsem si, že má stránku, která nám uniká. Takže jsem některé fotky dala dohromady s recepty. Není to sice původní nápad... Jo, jo, Loren, já oceňuji tvoji snahu. Co kdybys to tu nechala a já se na to podívám? Víš, ve zkušebních kuchyni nám chybíš. V každém případě ti to tvoje místo držíme, jasný? Ahoj. Nerad to říkám, ale kdo tu má vlastně pořad? Já nebo ty? Diváci si toho ani nevšimnou. No, a? A je, co je špatně? No, blázinec koupil špatnou rybu. Ne, divoký losos z měděný řeky. Tenhle je z farmy. Jiný nebyl. Divoký budou až za týden. Navíc to nebude vědět nikdo z publika. Já jo. To je moje pravidlo, mít nejlepší ingredience. Říkám to v každém díle. Máme k divákům zodpovědnost. Má pravdu, Kenny. Já neohrozím plán jen kvůli luxusní rybě z Aljašky. Ve tři to začne a publikum chce lososa. Dobře, mám nápad. Zítra máme natáčet chleba, ale máme tady kvásek, tak co to natočit dnes? Kvůli lososovi byla zkouška. Chleba točíme zhora a to teď nejde. Losos nebo nic. Ne, Loren má pravdu. Losos! Ne. Zavolejte do televize. Nebude se jim to líbit. Stojíš je peníze. To není moje chyba, kdybych takhle vedl restauraci. Čau. Co zajít na drink, ha? Nemyslet na to. Navíc mám platit. Ne, díky, Jill. Jsem naštvaný. Bonasér. Loren. Moc rád tě zase vidím. Čau, Bella. Na někoho, kdo není placený, tu tráví fakt docela hodně času. Má rád tu atmosféru. Učí se triky obchodu. Možná, že se mu líbíš. Skvělý. Další den v háji. Hele, mám nápad. Když jsme tady, co makat na kuchařce? Ne. Co chleba? Mám tu foťák. Necítím se na to jít na make-up a do šatníku. To nemusíš. O tom jsem vlastně mluvila s Denise. Chci tě přirozenýho. Co to znamená? Upřímnýho, bosýho, jak máčíš zeleninu ve dřezu. To nikdo nechce vidět. To se mýlíš. No, mně se to moc nelíbí. Dobře, proč mi nikdy nevěříš? Žádný kostýmy, jen ty. Bude to fajn. Slibuju. Ty jsi o tom přemýšlela? No, pokud chceš nahoru, tak musíš rychle. Sundej si boty. To je tak divný. Já nevím, není to divný? Mm-mm. Výborný. Tak, co chceš? Mouku. Dobře. Díky. Co to děláš? Vážím mouku. Ale no tak, množství a teplota jsou pro pečení stěžejní. Nemůžeš tam hodit pár hrstí tam toho a špetku toho. Souhlasím, ale dneska se naučíme vařit citem. Ne podle váhy. Oh. Dělala jsi makarony se sýrem? Jasně. A vsadím se, že jsi je dělala bez návodu. Ano, to je fakt. A jaký to bylo? Měla jsi ruce a oči. Spoléhala ses na svůj cit pro vaření, že? Myslím, že ano. Takže dnes si připomeneme ten instinkt. Kuchařské školy tě naučí všechno o vědě vaření. Ale kuchař vaří podle srdce. Tak. Dextre, chápeš, že já to všechno nakonec musím sepsat do receptu? Na sepíšeš. Věříš mi? Jo. Zavři oči. Tak to ne, já musím fotit. A budeš. Později. Vyfotíme všechno, co chceš. Zavři oči. Řekla jsi, že si to užijeme. Já si to ale neužívám. Pojď sem. Kde jsme? Co děláme? Žádný otázky.
Řekni, až to bude mít 27 stupňů. Tak. Co tohle? Teplejší. A tohle? Jsme skoro tam. Jsi dobrá. 26 stupňů. Pojď sem zpátky. Tak jo. Tak, tady to je. Můžu? Teď jen přidám trochu soli. Dobře. Tak jo. Teď chci, abys ve směsi udělala důlek. Dám do toho jen trochu vody a chci, abys to pořádně promíchala. Dextre, nic nevidím, udělám tu nepořádek. Jo, čím větší, tím líp. Musíš se ušpinit, do toho. Dobře. Nikdy jsem to takhle nespojila. To se rovnají lepková vlákna. Jenom se neboj si to užít. Neuvěřitelný. Jo. Už to bude. Tak, a necháme to odpočinout. Smím otevřít oči? Ne. Otoč se ke mně. Ale to nesmíme. Smíme. Byli tam všichni vedoucí a Denise mluvila o tom, jak je Dexter slabý a je čas ho odstřihnout. Tak nemá dobrý hodnocení? No, první 3 roky byly dobrý, ale teď je to horší. A s Dexterem se těžko jedná a nemáme tu kuchařku. Pokročili jsme, Nen. Gio se hodně snaží o Dexterův vysílací čas. Dáváme ho proti Dexterovi, abychom vyzkoušeli jeho čísla. Tak jo, ale tohle nesmí jít ven, ale... Chtějí zrušit Dextrovu show. Myslela jsem, že nám to jde dobře. Nesmíš se snažit všechno tady kontrolovat. Nic nebude perfektní. Je to trochu složitější. Ty ses do něj zamilovala, že jo? Nesmíš zapomenout, proč tohle všechno děláš. Jde ti přece o výhru a to on není. Na naší touze dělat maso na ohni je něco primitivního. Možná nám to připomíná naši DNA. Nebo taky mýho tátu u grilu v neděli odpoledne. Stop! Myslím, že bychom měli... Skvělej nápad. Dejte na grill nový stejky. To bylo... Perfektně. Jo, já vím. Takže Buongiorno, další záběr. Durante. Jak se máš? Rád tě vidím. Jo, vypadáš vážně. Dobře, fakt. Jo? Díky. Čau. A? Není to skvělý? Je tak krásný bejt venku. Můžu s tebou mluvit? Jo, co se děje? Nelíbí se mi, jak se Gio potuluje po scéně. Ptá se na věci ohledně Kennyho a tvýho ředitele. Myslím, že chce rozeštvat štáb. Prý bude mít svoji show. To je vtip, to se nestane. Netušíš, o čem se mluví mimo scénu. I
Jo. Jo, to je dobrý, dobrý. Chci, aby scéna byla jako já. Svěží, vzrušující. Ano? Líbí se mi, co jste udělali. Před 3 lety, když jsem se dostal do televize, nejlepší čas byl obsazený domácím vařením z Peggy Sue. Pamatuju si ji. Dělala kuře a ovesnou krupici a pak zmizela. Vedení se rozhodlo, že nebyla dost sexy, že její publikum rychle šedivělo. Tak mě nechali udělat spot a pak další a další. Vím to od začátku. Jsem nová Peggy Sue. To neříkej. April mě pořád varovala. Byl jsem tvrdohlavej. To je bez šance. No, o důvod víc věnovat se kuchařce můžeme napsat další kapitoly a pak ne, je... Ne, ta kuchařka nebude, Loren. Máš skvělý nápady, to jo. Ale asi se vrátím k tomu, co umím. Stát u sporáku ve Vertigu. Dextre. Dexy. Jdu do kuchyně. Jsi v pořádku? Bála jsem se o tebe. Chodím si do kuchyně vyčistit hlavu. Nevaříš svoje poslední jídlo, že ne? Co je pečený kuře? Sváteční večeře s rodinou. Jak babička pomáhá mámě v kuchyni. Celý dům skvěle voní. Žádný starosti. Dětství, rodina, bezpečí. Zopakuj to. Dětství, rodina, bezpečí. To je podstata tvé kuchařky. Ty nás učíš spojit se s dětstvím, rodinou a bezpečím přes jídlo. To je ono. Takže co je to kuře pro tebe? Nemá zvláštní význam, jenom jídlo, který mám každou neděli na menu. Ale no tak, musí to něco znamenat. Přes jídlo se propojujeme s rodinou. A co ty? Prostě dělám to, co musím. Dexy, všichni si něco táhneme z minulosti, ale to s tvým tátou se stalo dávno. A není lehký jen tak od toho odejít. Neříkám, ať odejdeš. Máš toho využít. Zavolám ti. Jsem Lauren Hennessy z časopisu Jídlo a zábava. Píšeme článek o Dextru Durentovi a já chci najít jeho otce. Wyatt totiž minulý rok náhle zemřel. Infarkt. Nikdy nešel k lékaři, vždycky věděl víc než odborníci. To je mi líto, nevěděla jsem. Dextr mi po pohřbu přinesl květiny. Sotva jsem ho znala, ale seděli jsme na gauči a držel mě za ruku. Zlatý kluk. Tohle se časopisu nebude líbit. Tak jako jeho otec, tvrdý jako kámen. Víte, Wyattovi děti chyběly každý den. Dexter má pocit, že byl pro něj zklamáním. Zklamáním? Něco vám ukážu.
Wyatt svého syna hrozně miloval. Nechával si všechno, co kdy udělal. Wyatt byl moc hezký. Vypadá jako Dexter. A byl na něj taky hrdý. Já to nechápu. Wyatt se tak snažil, tak proč s dětmi nezůstal v kontaktu? Myslím, že jeho děti mu připomínali jeho osobní selhání. Myslel, že jim bude líp bez něj. Viděl tohle někdy Dexter? Ne, našla jsem to minulý měsíc ve Wyattově dílně. Wyatt miloval nedělní večeře. Vždycky bylo kuře. Dexter ho v restauraci dělá každou neděli. Kdo si schovává něco takového? Musí to být důležitý. Hasičské chili. To bylo. Všechno tady bylo. Otcové a synové. Je to složitý. Nemuselo by být. Kapusta, opravdu? Dobré, šéfe. Už mám dost těchto výstřelků, loni kvinoa, nebo čokoláda a slanina. Kapusta je mrtvá. Jistě, šéfe. Jde k vám. Bože. Vem talenty a podřízni husu, co má zlatý vejce. No, to zlatý vejce je trochu zasmrádlý. Jo, slyšel jsem. Teď jsem byla na schůzce a příští týden točíš kuchyňskou nakládačku proti skapelí, nemo? A oni udělají všechno proto, aby vyhrál. Víš, co udělám? Ukážu těm panákům ze stanice, že jsem ještě nevyhořel. Bude čtvrtá sezóna. Je milý to, Dextre, ale chtějí tvou show na konci sezóny zrušit. Chtějí co? Ne, přesunou to na jiný den. Dají mi jiný okno. Mají hodnocení. Zrušit. A ten binec s kuchařkou a všechno. Dextre, dáme se do vaření. Ještě minutku. Dobře. Ví to Loren? Musí. Její sestra je zástupce vedoucí. To není možný. Tihle lidé jsou hadi. Skontaktuj kuchařský kanál a PBS a uvidíme, jestli někoho zajímá tvůj názor. Ahoj. Jsem ráda, že jsi nezačal. Musím ti něco říct. To teda musíš. Co je? Jen jsem zaslechl, že ruší moji show. Dextre, vlasy a make-up. 2 minuty. Nechtěla jsem, aby to bylo takhle. Je to všechno dost komplikovaný. Komplikovaný? A ty a Nen jste to věděli celou dobu? Teď jsem to zjistila. No, jasně, že jo. No, ještě není pozdě. Počkej, až uslyšíš, jaký mám nápady. Vážně? Ty máš nápady? To je překvapení. Už mám dost tvých nápadů a celý týhle kuchařky, toho tvýho vztahu. Končím. Dextre, snažila jsem se tě chránit. Myslela jsem, že když pokročíme s knihou... Ne, ty jsi ochotná udělat, co je třeba, abys dostala, co chceš. A já jsem lístek na Cordon Bleu? No jasně, nejsem nic. To není pravda. Jste připravený? Protože já jo, tak prosím. Odešel jsem až ve 2. Začínáme. Dáme se do vaření.
Dáme se do vaření! Dáme se do vaření! Dám sem nějaké artičoky. Něco solidního, spolehlivého, s čím můžu počítat. Zbavím se všech bylinek. Budu mít dost času, tak na co tuhle zeleninu? Musíme si promluvit. Nemáme o čem mluvit. Už jsem ti to řekl. Proč jsi přijela? Dextre, poslouchej mě. Konečně jsem přišla na to, jak zachytit to kouzlo. Kouzlo? Kde vidíš kouzlo? Ta první noc, když jsme vařili, to bylo jedno z nejlepších jídel, co jsem kdy měla. Nebylo to snad kouzlo? Proč ti na té kuchařce záleží? Protože mi záleží na tobě a nechci, aby se jim to povedlo. Udělala jsem tohle. Je to pár vzorových kapitol. Každá kapitola bude mít předmluvu o tvé rodině a tvém dětství. Vaření od srdce. Ta kuchařka je tvoje podstata, Dexter. A kdo jsem? Já už to ani nevím. Co to je? To udělal tvůj otec. Můj otec? Jak jsi to? Šla jsem za tvou macechou. Ukázala mi tuhle knihu a půjčila mi. Je plná fotek a příběhů o tvojí rodině. Můžeme kuchařku postavit na tomhle. To jsi doopravdy ty. Nemůžu tomu uvěřit. Řekni mi ten příběh. Hasičský čili a pečený kuře. Bylo to jediné, co táta uměl uvařit. A já tam stál vedle sporáku a jenom jsem na něj koukal. To byla jedna z věcí, kterou jsme sdíleli. Víš, v těch dnech, byť jenom na chvilku, jsme byli rodina. A tohle mi po něm zbylo. Tvůj otec tě opravdu miloval. Občas lidé neví, jak ukázat svou lásku, tak to dělají tajně. S výstřižky, fotkami a příběhy, které po nich zbydou. On tím žil. A ty jsi byl vždycky dobrý. Víc než dobrý. Nevím, jestli to dokážu. Dokážeme to spolu. Věř mi. Dámy a pánové, vítejte u dnešního dílu kuchařské nakládačky. Nakládačky. Jak se cítíš? Nervózně, natěšeně. Je mi zle od žaludku, všechno z toho. Chceš svoji bundu? Myslím, že asi ne. Ani na tvůj výstup? Je to přirozená verze mě, nebo nic? Navíc všechno, co chci, mám tady. Tuk, tuk, tuk. Na scéně jsou připraveni. Skvělá návštěva. Tak jo. Ať už se tam stane cokoliv, nepanikař. Díky, Nen, ale já nepotřebuju povzbudit. A kde je Erik? Už má být oblečený.
Řekl jsem mu, ať to vynechá. Ale on to zvládne. Není nikdo, koho bych chtěl víc než tebe. Dámy a pánové, vítejte u speciálního dílu Kuchařské nakládačky. Dnes chceme peníze pro pouliční útulky. Týmy se skládají ze šéfkuchaře a jeho zástupce. Přísady byly zvoleny místními kuchaři. A teď je čas na naše soutěžící. V modrém je oblíbený kuchař z Bay City, Dexter Durant. A v červeném jeho protivník, nováček, Gio Scapellini. Gio bude účinkovat ve své show Jídlo a zábava, nazvané Giovi těstoviny al dente. Šéfové, teď je čas na otevření krabic. Rajčata. Růžová voda. Pasta, pasta, ale pohanková. Pasta, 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 pasta. To udělali schválně. Pasta, pasta. Japonské houby. Escarol. Šalvěj. Fasole fava. Gio s těmihle věcmi vyrostl. Prakticky žije a dýchá těstoviny. To se ovšem dalo čekat. Celá tahle soutěž má ukázat Gio. My máme prohrát. Myslíš, že pasta byla náhoda? Tak proč se ti neklepou nohy? Protože mám tebe. Věřím ti, jsi šéf. A o Giovi ti řeknu, že jeho přízvuk je podvod. Je ze Cincinnati, ne ze Sicílie. Vážně? Jo, jednou jsme šli pít a on úplně zapomněl, že má přízvuk. Gio Scapellini je převlek, stejně jako Dexter Durant. Šéfové, máte 60 minut na přípravu pětichodového degustačního menu. Zlomte vás. Odpočet začne teď. Těšíte se na postelový řeči? Bazalka je bazalka, ty pomatená. Když to říkáš. Tady mám houby. Tady mám sůl. Jsou jako Fred a Ginger. Tamhle to se mi líbí. Vypadá to lákavě. Nic mimořádného, žádný věže jídla, jen jednoduchý jasný vaření, jako děláš na farmě. Jo, máš pravdu. Pavlo, potřebuju tě u grilu. Pálí se mají také. Slévám těstoviny. Proto ti dal Bůh dvě ruce. Běž, běž. Dextre, už mají hotové dva chody. My nemáme ani jeden. Jo, neměj strach, jenom pokračuj. Tak pojď. Co je to s tebou, ha? Kolik mi děláš? To vače tuto. Bazare! A zastavte čas. Šéfové, položte náčiní. Je čas na zápletku. Zápletku? Přidali jsme tři přísady, které musíte použít v hlavním chodu. Vzduchem chlazené kuře, zmrzlinu dulce de leche a lékořici. To je šílený. Zlomte vás. Zapněte hodiny teď. Kuře. Tak. Dobrá, co chceš dělat? Měl jsem naplánovaný menu a... To zvládneme. Jak? Takže, je ti 11, seš před máminou lednicí. Co uvaříš? No tak, co je?
tím potřebuju pomoct, prosím. Co bys udělala? Dobře. Chci rozpustit zmrzlinu, přidat růžovou vodu, pak svaříme lékořici, orestujeme šalotky s pažitkou a uděláme sos. Perfektně to doplní kuře. To je dobrý, tvůj první recept. Jo. Skvělý. Líbí se mi tamhleto. Ale pozor, ať někdo nepřijde o prsty. Nezapleťte se s tou ženou, ta ví, co se s kuřetem dělá. A zastavte čas! Tohle je moje oblíbená část show. Díky. Co jíst první? Tým Dexter, vaše tyčinky byly skvělé. Udělat kváskový chleba pod 60 minut je ambiciozní, ale chutné. Tým Gio, vaše kuře pod cihlou byla venkovská dokonalost. Šalvěj a česnek pod kůžičkou, úplně to zbožňuju. Moje kuře bylo zvenku úžasně opečené, dokud jsem neřízla. Na mě trochu syrové. Netušila jsem, že to je soutěž v suši, šéfe. To snad ne. Porodci, dospěli jste k rozhodnutí? Ano. Tým Dexter, tým Gio. Za jejich vynikající, ale upřímné použití surovin a to nejlepší jídlo, které jsem jedl, teď udělujeme kuchařskou nakládačku pro... Team Dexter! Úžasný. Šéfe Dexter, šéfe Loren, gratuluju. Děkuju. Víš, proč jsme vyhráli? Protože jsme tu nejlepší. Protože jsme byli tým, co dokáže cokoliv. To je roztomilé. To je krásné. Krásné psaní, krásně vymyšlené rozvržení, krásné fotky. Nějak ses mu dostala do hlavy a také do srdce. Gratuluju, Loren. Vydáte knihu? Jo. Nejen, že vydáme knihu, ale stanice chce obnovit jeho show na další dvě sezóny. Neuvěřitelný. Hodnocení pořadu bylo neuvěřitelný. Twitter vybouchl kvůli chemii mezi vámi dvěma. Všechny ženy chtějí znát tajemství, jak si skrotila Dextra Durenta. Doufáme, že si tě tu udržíme. Neradi bychom tě ztratili, takže pro tebe máme velké plány. Pořád se chci stát šéfem. Se vší úctou... Proč chceš zbytek života strávit u sporáku? Nabídky jako tahle se neobjevují často. Mysli na to. Tvoje budoucnost tady nezná hranic.
úžasné, skvělé. Zdravím vás. No tak běž. Díky za trpělivost. Jménem mediální skupiny Jídlo a zábava chci všem poděkovat za návštěvu. Jsme tu, abychom byli svědky odhalení kuchařky sezóny. Přivítejte Dextra Durenta. Měla bys tam být s ním. Ne, to je dobrý. Víte, je moc lidí, kterým chci poděkovat. Podílelo se jich na tom hodně. Vím, že to trvalo věčnost, ale myslím, že to stálo za to. A ovšem, nic z toho by nebylo možné bez pomoci jedné speciální osoby. Lauren Hennessy. Nejenže udělala tuhle fotku, ale také zkoušela a sepsala text ke všem receptům. Není jen ghostwriter. Je anděl. Zachránila mi život. Teď nezmeškej ani vteřinu. Vážně, je fikce lepší než život? Je tu jen jedna změna, kterou chci udělat, než to půjde do tisku. Myslím, že svět chce vědět, kdo to napsal. Dextre. Můžu s tebou mluvit? Denise mi nabídla smlouvu na druhou kuchařku. To je skvělý. Takže nemáš radost? Vyhýbali jsme se tomu, ale jde tu o Cordon Bleu. Taky jsem nad tím přemýšlel. Dnešek je oslavou tebe a všeho, co jsi chtěl. My jsme to zvládli a fakt skvěle. Ale teď je řada na mě. V září mi začíná výuka. Za týden letím do Paříže. Věděl jsem to. Vážně? Budeš úžasná. A možná mě jednou necháš vařit ve své kuchyni. Děkuju. Kdo by řekl, že tě Dexter promění v takovou zahradnici? Bude se mi stýskat. Nechala jsi mi ty těžké věci? To víš, je to na 2 roky. No, uteče to mrknutím oka. Víš? Svátky, prázdniny. Budeme si skypovat. Dělám největší životní chybu? Vždyť můžu odložit zápis o rok. Je to tvůj sen, Lauren. Teď víš, že máš na to být kuchařem. Díky tobě. Mám strach, Dexy. Budeš v pohodě. Škola je začátek. Někam míříš. Chci být tady s tebou. Nechci ti stát v cestě. Celý svět na tebe čeká. Připravena? Single look, all it took for the magic that
Oh, merci. Mon café? Pardon? Café? Prosím. Vaše káva, slečno. Co tady děláš? Stýskalo se mi a vzal jsem si volno. Chci cestovat, oprášit francouzskou kuchyni. Chyběla jsi mi. Ty jsi mi chyběl strašně. Jo, tohle musíš ochutnat. Fakt úžasný. Ne. Ne? Mm-mm. Fajn. What we are when afar from each other, sadly missing the touch, the smile, the beat of our hearts, our country unwrapped on anyone's chart, somewhere in between life stops and it starts.